máš sluchátko? Ne, slyším. Jedna, jedna. Teď. OK. Tak jo. Vysílačková epidemie tady. Vypadá to dobře. Tak start. Thank you.
směrem bez křídla. Dost živý, když po nevím, bych stipnul možná i k 5 metrům.
jedině, že si přistál někde uprostřed lesa, ale já jsem trochu obával, že to tam máš rozvěšený a vidím, že to je v pohodě, takže jsem rád. Chvala, rád, že si pořád vyplul teď do jezeru, to mě teďka berou. Pořádku, Radenka balí a půjde.
vítej, uznáváme tě.